Near a tree by a river, there's a hole in the ground where an old band of errand goes around and around. In his mind is a beacon in the fade of the night for a strange kind of. Takže čauko lidi, zdravím vás u dalšího videa a jak vidíte, tak jsem opět na postavě pan Frupy na Valorianu a budeme teda dneska expit opět, možná nakonec ještě dáme nějaký duely. Už přišel zombie, takže já bych se rovnou vrhnul na to expení asi a potom bych teda třeba něco dueloval nebo cokoliv, ale je to Valo a to se nám nelíbí. To se nám nelíbí, protože možná bych si mohl koupit věci plus 15, protože s tím si to potom líp dáváte. Dáme si C mapku, abych tu viděl. Tamhle 50 zářezů. No, tak zkusíme to. No já ho nemůžu nakliknout. Jo, má blesk, dobré. A kde, tady. No, aha, tak tomu tak nic neberu. To je teda pěkný tohle. No tak beru mu 20. To je asi jako pan lístek, k tomu taky jsem nic nebral. Nevím, kolik stojí kuš plus 15 půjčená, ale asi si pro ně zajdu a my tu máme Valoriance. Ale tak jestli si vezmu kuši plus 15, tak bych si to tam už mohl celkem dávat, snad. Počkat, kde se to prodává? Tady. 450 stříbra. To mi chybí 50 stříber plus ještě nemám tady ten doku 10, takže si to rovnou koupím. A teď zkusím jít něco prodat, potřebuji 50 stříber. To asi nevydělám. Zkusím tady prodat biče. Zbytek uvědomění, za kolik to je? Uvědomění nejlevnější za 35, zkusíme 30 hned. Kdo chce 30 hned? 30 to je levná. To kde mi prodám? Barvy. To je 415. Ještě něco. Takže tohle ještě taky teda prodám. To nejde prodat. Tohle taky asi ne. Jo, 418 cetr. Tak já jdu teda zatím do tédečka ještě s těmahle věcma. Tady si koupím pro jistotu 5. Kdyby mi náhodou zombík dal, určitě dál 50 stříbra. A oni tu pořád jsou. A dobře. Je tu? Počkej, kde? Aha, on je mrtvý. Plus 15, aha, já to píšu do olu, dobře, jak mě zabijte, ne? Kde je? Ježu, mě pořád mrtvé, co tam dělá? Proč se neznovu oživí? Co mu je?
Jdi pošle máš gor postavy a mogu. Aha, on neví, že mám ban. Tak to si nevydělám, jo, musím mít tuhle tu kuš. Omg. Vrátím ti to. Když nevím, jak bych si vydělal. Ježiš, to mi nemůžeš dát pár stříber. Dělej. To je. A dělej. Obchod. Oh my god. Jež on odmítnul obchod. Dělej. 50 stříber. On má 15 goldu a nemůže mi dát 50 stříber. No, ty píč. No nic, tak zatím jdu expit. Alora, to celkem v pohodě. Myslím. No, dobré, 2 body. Jinak dneska teda je pátek. Ve škole jsme měli Vánoce. Dostali jsme dárečky. Yeah. Nic moc ne. Nic moc, ale vypadá to, že vlastně za 2 dny nějako, nebo tak nějak, by jsem už neměl mít ban, takže tohle je jakoby druhý a předposlední LPčko takhle zvala, možná teda. No jasně, že ti dám velko, no, klidně si dej, že jo, aby všechno padlo tobě. To je. No jasně, teď já nepotřebuji žádný věci, že? To je takový. No to je. Jo, takže byly Vánoce. Počkat, o tom už jsem mluvil teďka, jo. Takže tohle to bude nejspíš možná předposlední LPčko zvala z této postavy. Jedině třeba, že byste ukázali nebo nějako, že by se vám tohle líbilo, tak bych to točil třeba víc, ale myslím si, že tohle zase takový ohlasy mít nebude. Že potom budu točit nejspíš jakože to do 60 a potom prostě nějaký jak vydělávat a tak. Myslím si, že tohle to není zase tak záživný, jenom TDčko 10, jakože já bych s touhle postavou jako i vejš, víš co, že nejenom TD10. Takže třeba takový tutoriál, jak si vydělávat, jak expit a tak, že jo, ale nevím. Nevím, jestli byste se na to chtěli koukat. Bylo by to teda nejspíš takhle od, teďka jsem 18, takže od 18 až do 90, ale to by jsem asi nedoexpil. Teda jako nevím, ale asi ne. Nebo možná, no. Tenhle rok ještě určitě ne, že jo, tak to je jasný. Možná, že by se to dalo jakože dát, ale to bych to musel skoro pořád bejt. To já tu sice skoro pořád jsem, ale spíš běhám takhle z poketeru nebo po Markutu, než abych expil, to je strašně nuda. Strašná nuda teda. A jakože kdybych to takhle stočil třeba i každý den, tak já bych stejně nevěděl, co říkat, protože každý den se toho tolik neděje, že jo, a to bych vám z toho maximálně mohl udělat nějaký timelapse nebo něco a potom to třeba stopnout něco chvilku,
něco chvilku kecat a zase to jakože ukončit a takhle pořád, jakože timelapsy nebo tak něco, ale timelapsy na ty se řekl bych skoro nikdo nekoukal. Jakože občas jo, ale že je to jakoby ještě horší než třeba jako z expandní s komentářem nebo tak něco prostě. Že ty timelapsy jsou docela na nic, bych řekl. Já osobně teda. Samozřejmě mi napište třeba svůj názor do komentu a uvidíme, no, podle toho bych potom teda točil to, co byste vy chtěli teda. No, napište mi, co chcete, abych točil prostě. Jinak to. Už teďka nevím, co jsem chtěl říct, no, dobře. A je tu zase Valorianec a toto není dobré. 52 škody, jo, dávám si ho. Mi nemůže prostě použít 50 stříber, ne na pušku z 15, to je fakt špatné s ním. A debuff, rychle pryč. Já nechci chcípnout, dobře. No ty vole, mi nemůže dát 50 stříbra. Vyčkat. To máš za to, že jsi mi nedal 50. Dobré. A oni jdou k nám? Ne, nejdou. Jež, tak teďka zase nic nenaexpíme. OK, tak já jdu semka. Tam k těm kočkám expit. Počkat, tohle to... No, to by stejně nebylo 50 stříber, nebo počkat, nějakých 35. Tady je, počkat, Valorianec, jo. Už bude zase loterka. Nebo zase jakoby dneska poprvé, že jo. A mince, kolik mám mincí? 5, aha, dobře. Nahoru se mi chodit nechce, protože tam je jakože ten port teďka, že jo. Takže se stačí, aby se tam někdo portnul a je po mně. Takhle to řeknu. Oh. Hej, já mám ještě čokoládu. Počkat. S čokoládou je vše snadnější, vyzkoušej. Po 9 hodin budeš dostávat každých 10 sekund body zkušeností. A kolik na ten Axron. Počkat, já musím jako zdrhnout a nevím jak. Je. A teďka musím sprintovat k portu. Ne, oni mají sedlo a bič pomoc. Já nemám ani sedlo. Stíny. Moby. Proč mi to děláte? Nezabíjet, prosím. Dobře, no, tak. Už mi to sere. Tady je kdo zas? Tady je mrtvola. Dobré. Tak, už bude level up. Ježiš, já jsem zase celý černý. To potěší, no. Cože za tohohle koníka na 7 dní jako 300 goldu, jo? Kde ho vzal? Normální krystal, to si zahrajem. Super. Pojď. Jinak to teďka je nějaký tuším event nebo něco, že prostě když si koupíte měsíční krystal za MKčka normálně, tak můžete vyhrát
jakože novýho mounta a to nějakou krávu nebo co je to druhý, teď nevím. Ale prostě nějakou krávu, tuším, to je divný. Nevím, jestli je to perm, ale 300%. Tak teď to půjde samo. Expení teda. Ne, nechoď sem, valíku, teda deríku, tak to. Jo, a ne, ty vole. Proč chodí všude spolu? Je to normální? Není. No jasně, tak mě zabijte, že jo, mě je to jedno. No, zabijte mě, dobré, no. Že to vůbec baví, tady se nedá prostě ani projít bez toho, aniž byste jednou umřeli snad. Jakože od 10 do 20, to nejde. No, takže jdu sem zase, oni za chvíli přijdou sem, potom půjdu zase do oblasti, oni přijdou tam a takhle pořád dokola. Jasně, to je super, jo. Sněhová koule. Jinak dále ještě měli by už nějakou snad brzo přibýt ty battlegroundy, no dík, že mi to vyžíráš. Battlegroundy, takže určitě, jestli zase nedostanu za něco ban, tak to určitě natočím za svoji 90, což je Mr. Froopy. A ještě to vyžeru já, krece. Ne, já mu to chtěl vyžrát. To je smůla. Jo, takže Battlegroundy, už jsem se na to koukal. Natočil to Foxy. Nebo natočil on to prima od nějaký, nebo říkal tam ve videu, že to natočil původně nějaký Francouz nebo cosi, ale on to taky zveřejnil na svém kanále, což je Valoš Movies, kdyby něco, ale to asi většina z vás ví. A vypadalo to celkem dobře, jako řekl bych. Jedná se tam o to, že jsou vlastně dva týmy, že jo, modrej a červený. Ty jsou prostě proti sobě s tím, že musí zabíjet nějaký bossy a vlastně tam můžou být i PvPčka. V tom videu teda žádný PvPčka moc nebyly, ale určitě, jak to znám tady na CZku, tak tam budou určitě masivní PvPčka jako prostě v Aridiru, jo. Neruším tě. A on to zase nejde, že mám 300%. Jo, tak já jak jsme na 13, to je pravda. Kde jsi? Aha, v oblasti je dost valíků. Jo, ne, deríků. Ježiš, tohle je strašně, když přecházíte z národu na národ a potom máte říkat deríci, valíci. Teda aspoň pro mě. To, když jsem poprvé šel vlastně na Derion, tak to jsem vchod říkal. Bacha, valíci, víš co, a teď je to samý. Sakra. No tak super, jako 19 XP na 13, točné. Super, takže teďka doběhneme do oblasti. Jedem. Doufám, že tam nebudou už valíci. A jsou tu samozřejmě. Aha, už mi došel běh, OK, jsem to chtěl proběhnout až k nim. Nevadí. Já se sem teda můžu portovat, já to vždycky obcházím, na to nejsem zvyklý, že to tu je. Já jsem dostal i čokoládu, jo. To je to samý, ne? Co kdybych si nasadil 2 čokolády? A zkoušet to nebudu, ale bylo by to zajímavé. Jinak jak jste už asi viděli na minulém videu, tak tahle série z Valorianu se jmenuje
Della Valo a potom tam bylo nesmyslné expení, tuším, že ano. Takže Della Valo, nesmyslné expení a tak. Počkat, dobré, zase vyžírka, dobré. Já už jakože mu radši nechci nadávat, protože bych dostal ban ještě tady a to by jsem moc nechtěl. Dáme bose. Jo. Počkat, teď on je ještě dunk 19, že jo? Super. Hele, dej level 19 a půjdem dunk. Nebo časoprostor teda, no. To je jedno. A jak už 18, takže ještě level. Počkej. Takže já to nevybírám zas moc asi, nebo jo? Už budu mít 450 sutr. Ježiši, vyžírka. 450 sutr na kuš plus 15, to bude dobré. No, budem vybírat. A mohl bych si zapnout sběr možná. Počkat, na jak dlouho je ten sběr? Na 30 dnů? Nebo na hodinu? No, to je jedno. Nebudem to zapínat. Nemám manu, zas nemám manu. Jak jinak? Pořád nemám manu. Jinak ještě jsem vás chtěl poprosit, jestli někdo náhodou nemáte Sony Vegas nejlépe pro 11 nebo 12, ale spíš tu 11 asi, protože ta 12 to je spíš za peníze. Jakože já jsem to Sony Vegas všude našel buď za peníze, to se dá sehnat v pohodě, ale jinak jsem to našel s virama a tak. S virama, no. Samý viry. Už jsem tu měl nějaký 3 trojský koně málem, takže to by taky nebylo pěkné. Jaký jsou levely tady? Doufám, že aspoň větší. 16, dobré. Jo, to bude lepší. Na 16 expit. Takže počkat, boss. A zase nebudu mít manu. A musím to vybírat, potřebuji super. Keltská kuš, a další ten krystal. Dobře. Počkat, oni už v oblasti nejsou. Super. Už tam nejsou deríci. A už jo. No, radši zatím zůstanu tady, když tady to dává málo expu. K nám. Proč bych chodil k nám, když jsem tady? Tak ještě 3 bary a půjdeme do 20. Nebo spíš teda do časoprostoru 19. Já takhle do těch malých časoprostorů fakt vůbec nechodím. Ale jsem byl maximálně od 49, tuším. Jo, tak nějak. Ne, už je tu zas nějaký ten. Počkat, to mě to nemám manu. A nezabíjet. Tento elík. Zabít. Kolik 3 body a jsem ochránce, jo. No, elíky ty tu vládnou a jde sem další nějaký kokos. To je on, to je ten stejný. Ne. Chcípni, blask. Mis. Chcípni. Kdo ho zabil? Aha, mou by ho zabili, dobré. Jdeme.
Zkusím zase tady chvilku. Dokud mě nezabijou opět. A tam to jsou... Ne, počkat, nechoďte po mně. Tady. A po něm. Ne, vedle. To je nejhorší, je vždycky nakliknout, potom už to třeba jde, ale než nakliknete, to je taky doba. Počkat, tam jsou. Tak, toho zkoušet nebudu. Počkat, Linux, ten půjde. Kolik mu beru? 23, aha. Tak ten nepůjde. Tak, plochu. Tak zase tak rychle už to nejde teďka na ty 19, no, ale... Na to, že mám vlastně ještě elik 300%. Nic moc. Možná, že už bych mohl jít vyprázdnit tašky. A počkat, ještě mám běh. Tak děláme krásný náhon. To oběhneme jednou a jsem super. Druhý jdu. Jo, to byl pěkný náhon, to byl 100. Ale ne tak rychle. Ajka, hele, on ne. Zrovna se mi vypnul bych. No, to je jedno. Jdeme prázdnit tašky. A koupit si kuš plus 15. Protože na to snad budu mít, když to prodám. To bych mohl teda, no. Tak, právě mi někdo napsal na Skype asi. No, to nevadí. Kdybych se na to šel podívat, tak mi zase vypne natáčení a to mi za to nestojí. Tak 460 super a ještě máme 2 krystaly. Tady, jo. Takže zkusíme jeřit papír. Pěkně. A prohra sakra. No, takže oba jsem prohrál, dobře, nevadí. Takže teďka si koupím kuš plus 15 a zbyde mi 10 sotr. Aha. Takže tady. Počkat, luk je levnější. Aha. To ubíral dost méně teda, no. Takže tuhle plus 12 můžu rovnou vyhodit, ale nebudu se tam psát, protože se mi nechce. Počkat, je v 5 hodin bitva. Jakože v TDčku. Ale stejně nemůžu přijmout, takže jdem. Hej, vlastně tady je ještě mírový TDčko, že jsem mohl jít expert tam. No, to je jedno. Teďka je tam všechny rozstřílení. Takže buffy. Tak, ty mi dej taky buffy hezky. Tak a jdem. Běh. Aha, na druhou stranu, dobře. Tak na... Aha, tak on to tak lehký nebude. Já prodávám mapu. Jaj, kolik jich tam je? Tak počkat, zkusíme něco za chvíli. Nesnáším porťáky. Zkusíme XRN. Ne. A vzal jsem už to 14 a to je hodně dobrý. Ne, dobré. Linux, pojď. Jo, beru jim přes 100, aspoň něco. Počkat, mám ještě šperky. Šperky mám, no. Jaj, nemůžete jít pryč. Sicílinka. Miss. Jaj, tak to asi moc nezaexpíme.
Ne, rychle pryč. A zbylo mi 60 HPček, dobře. OK, takže počkat, kam půjdeme expit. Jdem do mírovej. Zombie stejně neexpítím, tu jenom hulítí bodíky. Takže doufám, že tady nebude předspáno. A sem nechci, dobře. Takže... Břečťanový les, přesně tam chci. Jak to tak vypadá, tak tu nikdo není. Jež já si můžu koupit sedlo za 10 co to asi nekoupím. A bez sedla to je strašný. A jo, tak si to pěkně. I v tom PvP, dokud to jde. Takže... Ne, teď já už zase natáčím nějakých půl hodiny, ne? No, takže jasně. Nevím. Asi do expim 20, to určitě ještě. A zítra v LPčku nejspíš půjdem do toho dungeonu nebo časoprostoru 19 a tak no. A potom vlastně už teda budou normální snad LPčka, to znamená, mám natočený už teď ten časoprostor 59, jo, 59, no a ještě tam mám nějaký TD60 a to už ani nevím, co to tam je, takže to možná ani nevíde, ale možná jo, takže asi jo. A tady to luxusně jak zpíval. Takže už budu 20, už bude loterka, už bude všechno. Takže už plocha. A já nemám zas manu, dobře. Tak blesk. Jo, loterka. O 183 soter a 19 soter jsem vyhrál. OK. A zase mám plný tašky. To je dobře. Takže to vypadá na poslední náhon. Ano, jsem 20. Jo, mě vlastně přijdou ty učedníky 10, že jo, vzorec velmistra 10 a to vše. Jo, tak to když prodám. A už mám 36 litrů zase. Jo, to není tak špatný. Slza bohyně, ty mám 4. Takže si taky prodám určitě v aukci za 10 setter kus. Tak počkat, já to udělám ještě nějakou 21 a potom odejdu. Když tu nikdo není, v té 20 bude předspáno. Možná. Tak víš co, mám ještě elik 300%. Na 11 minut. Takže bez toho by to tady za tolik neexplodilo, no to je jasné. No, už se mi stejská po mojí kuši plus 23. Já tady mám ty vole půjčenou plus 15. Dobře. 47% luterka opět. Takže to bude dalších 19, ne už 20 soter vlastně. Pokud nevyhraju, ale to se nestává. Co to je? Aha, to jsem dostal za nějaký questy. Výkup 10 CKS. Aha, on to nebude chtít od levelu 20 asi. Tak nic, tomu nebudem psát. Tak dodělám loterku a půjdu.
a ukončíme toto. Protože to nechci moc dlouhý. Sice mi to nějako vyrenderuje za pár minut, ale když to potom uploaduju na YouTube, tak to trvá hodně dlouho. Tohle to vlastně první díl jsem dělal vlastně, ráno jsem to zapnul, to znamená nějako... Ne, počkat, nejdřív jsem to zapnul jako v 8 hodin večer. A to se nějako seklo, takže ráno jsem koukal semka a seklo se to na nějakých 26%. Tak on si myslí, že mu na to skočí, ne? Tady je napsáno Pendatronův stín, v závorce 7 dní. A on píše 300 G perma, jasně. Má tiket s ním. Ale to je jedno. Jo, takže večer, to prostě se... What? Aha. Tak to. No, takže potom ráno jsem to nějak v 7 hodin dal znova uploadovat a když jsem přišel kolem 12. ze školy, tak to ještě nebylo hotový, ale bylo už nějakých 90%. Ale i tak, když to začnu v 7 hodin to dám, tak to prostě bylo několik hodin a to je úplně divný, že to trvá tak dlouho. A to vyhrál, tak ne. Takže to celkem bylo nějakých 13... Já nevím, protože to bylo několik hodin, se mi to nechci teďka počítat. A prostě to bylo hodně dlouho, takže nechci ty LPčka nějako dlouhý. Chtěl bych to maximálně do 15 minut, což tohle to teda nesplňuje. Tohle už bude nějakých půl hodiny, takže prostě... A už jsem 21. No, takže prostě tak. Možná bych mohl... A ne, nebudu dělat další lusterku. Jenom tenhle náhon. Chcípni. 67 setr. To jde. Za to si koupím... Nic. Nevadí. No, takže... Já už půjdu do Markutu, teda do Keteru. Do Keteru prodám tyhle věci, ale já tomu vlastně ještě balíček za to. Za level 20. Dobré. No a co, jakože jsem 21, když neexpíš, tak já si tam na tebe mám koukat, nebo co? Tohle to prodám. To píše. A ne, že bys mi pomohl, než abys to chtěl, ne? Proč by, že? Tak máš expert a ne hit. Už tam správně, je to asi jo, to je jedno. Rozděláme balíček, co z toho padlo, to je 20, 200% XP plus a balíček za 25 level. To bych chtěl nějaký tašky. Za kolik je tu nějaká taštička? To tady to 140. A počkat, já mám ještě tu poštu, takže to dám určitě do aukce. Nabídnout, takže dáme slzy bohyně za 10 stříbra kus. Počkat, velmistr, kolik stojí velmistr? 40 setr, dobře, dáme 40 setr.
Ne, počkat, aby jsme byli levnější, tak 35. A tohle z toho učedníka dáme za 7. 8 dáme. Počkat, kolik to mají tady učet. Dle ceny. Co to je? Za 90 tady. Aha, to si trochu věří. No, já to mám za 8, takže jsem nejlevnější samozřejmě. Ještě si zajdu pro skill na házení sněhových koulí a bude konec. Takže tebe kult a jdem, tak nejdem. Tak to... Tady je ten skill. Takže si to dám semka. Tak nakonec tady hodíme po někom. Proč to po něm nemůžu hodit? Kože z Derionu. Tak nic no. Takže tady u vánočního stromečku, tadyhle s vočkem, to společně ukončíme. Pokud se vám video líbilo, tak tu zanechte komentář, like. Dejte si odběr, pokud ho nemáte, video sdílejte, aby bylo víc odběrů a čus prostě no. Čus.